Vítejte u nového videa. Chůvička je zařízení, které rodiče používají, aby dohlédli na své spící děti, když nejsou ve stejné místnosti. Zajímavé je, že v průběhu let se objevilo několik zpráv o tom, že rodiče prostřednictvím svých dětských monitorů slyšeli podivné a nevysvětlitelné zvuky. Dnes vám ukážeme 20 nejděsivějších věcí, které byly zachyceny na chůvičce. Jste na tomto kanálu noví? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 20. V tomto videu vidíme, jak se jeden z rodičů dívá na dětskou chůvičku, zatímco se jeho dítě snaží usnout. V určitém okamžiku se však stane něco docela děsivého. Po několika vteřinách videa, kdy je dítě stále vzhůru a pohybuje se, se jeho milovaný a zdánlivě nevinný plyšový medvídek pohybuje tak nenápadně, ale odhodlaně, že vás to vyděsí. Co vás při zhlédnutí tohoto záznamu napadne jako první? Může to být dílo ducha nebo démona a může to být zlovolné? Rodiče, kteří video nahráli, tvrdí, že s ničím nemanipulovali a že se to skutečně stalo. Mohl by být medvěd v blízkosti dítěte posedlý, kdo ví? Ale pravděpodobně se jedná o jeden z nejděsivějších okamžiků, které můžete zažít, když jste náhle svědky něčeho paranormálního, co se děje v blízkosti vašeho dítěte. Číslo 19. Tato rodina z Highlandu ve státě Michigan se podělala o příběh muže, který žil v domě před nimi a zemřel skokem z okna. Od té doby rodina tvrdí, že v jejich domě straší a že zažila několik děsivých zážitků. Jednou v noci se jejich 15-měsíční dítě probudilo poté, co kolem jeho postýlky prošla průhledná postava, kterou zachytila kamera. Když rodiče poprvé uviděli videozáznam průhledné postavy, byli vyděšení. Rodiče také tvrdí, že je duch několikrát poškrábal a nakonec zavolali paranormální tým. Paranormální tým z jejich situací bohužel nedokázal nic udělat a ducha, který chodil kolem postýlky, se nezbavil. Z toho důvodu se rodiče rozhodli, že bude lepší se přestěhovat, protože už nemohli normálně spát. Číslo 18. Když se díváte na kamerové záznamy zachycující něco ve tmě obecně, vaše mysl si s vámi někdy může pohrávat. Jak již bylo řečeno, když se podíváte na další videozáznam, uvidíte, že nad dětskou postýlkou se zřejmě vznáší děsivé stvoření. Když to rodiče tohoto dítěte viděli poprvé, zavolali babičce, aby si vyžádali další názor. Když matka vešla do pokoje a rozhodla se rozsvítit světlo, tvor z ničeho nic zmizel, což byl dost znepokojivý moment. To bylo také poslední setkání matky s tímto podivným tvorem vznášejícím se nad postýlkou jejího dítěte. Aby zjistili, co je to za tvora, zkontrolovali povlečení a vyčistili celý pokoj. Žádné odlesky, žádný prach, přesto se pokaždé, když dítě usnulo, objevila podivná tvář nebo tvor, vždy v určitý čas. Když toto video viděli různí lidé na internetu, poznamenali, že se podobá tomu, co viděli během spánku. Domnívali se, že jde o démona spánkové paralýzy. Připadá vám to povědomé? Napište mi do komentářů. Číslo 17. Až dítě vyroste a bude se dívat na horor, bude mít strašlivé vzpomínky na démonickou tvář, která na něj každou noc zírala ze spaní. Dokážete si představit, že byste byli rodiče takového dítěte? Klidně se otočit ve spánku a vrávoravě pohlédnout na své spící dítě, abyste v zápětí spatřili děsivý obličej, který se dívá do jeho postýlky. Dokonce i lidé, kteří nevěří na paranormální a nadpřirozené jevy, se po zhlédnutí tohoto videa pořádně vyděsili. Žena také říká, že tato událost, při níž zachytila tuto tvář na dětské chůvičce, jí obrátila život na ruby. Někteří lidé si myslí, že by se mohlo jednat o masku, nebo doufají, že video bylo sestříháno pomocí digitální animace. Mnoho lidí v komentářích se však shoduje na tom, že jde o spánkového démona a že podobné věci sami zažili. Kdybyste se jako dospělí otočili a uviděli tento obličej ve svém pokoji nebo vedle sebe v posteli, pravděpodobně byste už nikdy nemohli usnout. Číslo 16. Když se tato malá rodina v roce 2015 přestěhovala do Springfieldu, užívala si klidu, který jim jejich předměstský dům přinesl. Tedy až do chvíle, kdy byl jejich domov napaden. Nestalo se to jednou, ale hned dvakrát během pouhých 6 měsíců. Kromě známek vloupání byl vetřelec zachycen přičinu na dětské chůvičce, když se potuloval podobně. Chůvička sloužila k tomu, aby dohlížela na jejich 4měsíční dítě. Uprostřed dne zloděj rozbil boční okno, skočil na popelnici a vnikl dovnitř oknem. Poprvé nic nevzal, ale podruhé je vidět, jak se potuluje podobně. V jednu chvíli však stuhne a vy ho vidíte zřetelně a na krátký okamžik byste mohli přísahat, že v jeho rysech je něco nelidského. Polekaný, protože si ho někdo všiml, se rychle dá na útěk oknem ve druhém patře. Zvláštní na tom všem je, že ani jednou nic neukradl. Číslo 15.
Někteří považují děsivé zvuky za důkaz něčeho mimozemského, když tato posedlá dětská chůvička začne takové zvuky vydávat. Na druhou stranu existuje racionální vysvětlení, kdyby dětské chůvičky mohly zachycovat frekvence. Nejasné hlasy, které jsou na videu slyšet, mohou vyvolávat představy strašidelných entit nebo paranormálních jevů. Někteří však také tvrdí, že dětská chůvička může být jednoduše rozbitá. Dětské chůvičky fungují pomocí rádiových vln, které přenášejí zvukové nebo obrazové signály mezi chůvičkou a přijímačem. Někdy mohou tato zařízení neúmyslně zachytit jiné signály nebo frekvence v okolí, což se označuje jako rušení rádiových frekvencí. Toto rušení se může projevovat jako zkreslené nebo deformované zvuky, což by mohlo vysvětlovat podivné zvuky na videu. Na druhou stranu by na monitoru skutečně mohlo strašit. Nebo se mohl naladit na zvláštní frekvenci mimozemských bytostí. Ke které teorii se přikláníte nejvíc? Číslo 14. Dosud mohl každý, kdo nevěří na duchy, pokrčit rameny nad podivnými a nevysvětlitelnými světly, zvuky a tvary v dětských monitorech. Ale tento další incident je 100% skutečný a může se stát komukoliv, o to je děsivější. Manželé z Houstonu zažili životní šok, když náhle uslyšeli mužský hlas vycházející z pokoje jejich batolete. Spěchali do dětského pokoje, aby tam našli svou malou dcerku samotnou, ale mužský hlas se ozýval dál. Bylo slyšet, jak říká její jméno a mluví na dítě. Tentokrát to však nebyl duch z druhé strany, který by s ní komunikoval. Byl to skutečný muž, který se nějakým způsobem naboural do dětské chůvičky. Nejenže dítě viděl, ale také s ním mluvil, takže situace byla značně znepokojivá. Naštěstí, protože se dítě narodilo hluché, nemohlo hackera, který na ní mluvil, slyšet. Manželé však chůvičku rychle odpojili a informovali úřady, aby hackera vypátrali. Zjistili, že se do chůvičky dostal přes jejich internetové připojení. Věřte tomu nebo ne, ale existuje mnoho případů, kdy se hackři nabourali do dětských chůviček, aby mohli mluvit s dětmi nebo je sledovat. Pokud máte dětskou chůvičku, nezapomeňte ji důkladně zkontrolovat. Číslo 13. Pokud vám vaše batole řekne, že v jeho pokoji jsou duchové, neodmítejte to hned jako dětské blábolení nebo výsledek příliš bujné fantazie. Místo toho zvažte děsivou možnost, že váš syn skutečně komunikuje s duchy. V tomto případě tříletý syn rodiny údajně rodičům několikrát vyprávěl o duších ve svém pokoji. Rodiče tomu nejprve nevěřili, ale nakonec se rozhodli nainstalovat do dětského pokoje chůvičku. Když oba rodiče sledovali kameru, nemohli uvěřit vlastním očím, když náhle spatřili kolem dítěte přízračnou postavu nebo světlo. Oba rodiče byli při sledování monitoru šokováni. Mohl by to být duch, který se stará o dítě? Zesnulý milovaný člověk? Kdo ví? Věřili byste batoleti, kdyby vám řeklo, že v jeho pokoji je duch? Napište mi do komentářů. Číslo 12. Je vzácné, aby duch v reálném životě skutečně fyzicky ublížilo lidem. Za normálních okolností by na to neměli dost síly. Podle věřících v paranormální jevy toho však někdy mohou být schopni, když jsou rozlobení a zoufalí. Přesně to se stalo v následujícím videu se dvěma dívkami, které si hrály v obývacím pokoji. O tomto videu je bohužel známo jen velmi málo informací. Zatímco se dívky hrály, zdá se, že jedna z nich je neviditelnou silou odstrčena. Rodiče okamžitě zareagovali, ale všichni v místnosti byli zmatení. Dívka začala plakat a matka se ji snažila utěšit a zároveň se snažila pochopit, co se právě stalo. Zpočátku si mysleli, že dívka nešťastnou náhodou upadla, ale když si prohlédli záznam z kamery, zjistili, že dívku záhadně strčila neviditelná síla. Docela děsivé, že? Číslo 11. Babička jménem Mackenzie byla hluboce znepokojená poté, co zachytila obraz při sledování pokoje svého vnoučete. Její dvouletá vnučka Amber údajně během noci několikrát mluvila s neviditelnou bytostí. Mackenzie se proto rozhodla umístit do dívčina pokoje kameru, aby zjistila, co se děje. O několik dní později otevřela aplikaci kamery a byla konfrontována s děsivou postavou s rohem na hlavě a dlouhými drápy, která stála nad postelí její vnučky. Mackenzie si postavu vyložila jako démonickou přítomnost. K děsivému incidentu došlo krátce před 3 hodinou raní a postava na snímku vypadala, že je v nepříjemné pozici a dívá se vzhůru, jako by věděla, že ji někdo pozoruje a dává najevo svou přítomnost. Žena, vyděšená údajnou zlovolnou entitou, se pokusila dům očistit od její přítomnosti pálením olejů. Zdálo se však, že její snaha vyvolala další paranormální aktivitu. Jako z hororu se prý sami od sebe otevírali a zavírali skříně a záclony a náhodně a nevysvětlitelně začala hrát hudba bez jasné příčiny. Číslo 10.
V mrazivém videu, které se nedávno objevilo, zachycuje dětská chůvička řadu podivných a znepokojivých zvuků, které v divácích vyvolávají nepříjemné pocity. Zvuky je těžké popsat, protože působí strašidelně a zvířecky a připomínají posedlé panenky. Poslechněte si to. Jak jste slyšeli, zvuky připomínají směs zvířecího vrčení a výkřiku vetřelce. Mnohým by z tohoto zvuku běhal mráz po zádech. Osobu za kamerou zneklidňující zvuky rychle rozrušily, byl na ní jasně patrný strach a zmatek. To nutí k zamyšlení nad původem zvuku. Spekulace o videu se šíří a teorie se pohybují od nefunkční dětské chůvičky až po nadpřirozený či mimozemský zásah. Někteří diváci dokonce vyvozují paralely s mrazivými příběhy o posedlých elektronických zařízeních. Vyhodili byste tuto chůvičku a doufali, že se problém vyřeší, nebo byste uvažovali o stěhování? Číslo 9. Několik profesorů psychologie naznačuje, že zvýšená úzkost rodičů o bezpečnost jejich novorozence může ovlivnit jejich vnímání ducharských obrazů. Když jsou lidé velmi ostražití, může si s nimi jejich mysl pohrávat a přimět je, aby si běžné události vykládali jako nadpřirozené. Co například při pohledu na následující fotografii vidíte? Je to spící démon nebo duch, nebo je to jen vaše představivost? Tito rodiče z Los Angeles se vyděsili, když objevili strašidelné skvrny vznášející se kolem jejich spícího dítěte. Co byste v podobné situaci dělali vy? Natalie a její manžel, kteří prostřednictvím dětské chůvičky spatřili růžové a fialové skvrny na postýlce svého dítěte, měli problém tyto skvrny přisoudit pohybu. Podle nich se také zdálo, že skvrny žijí vlastním životem. Natalie vzpomíná, že když se zjevení poprvé všimla, její dítě hluboce spalo, což záhadu kolem incidentu ještě více prohloubilo. Co myslíte, že tyto skvrny jsou? Výsledek příliš bujné fantazie rodičů nebo něco temnějšího? Číslo 8. Na dalším videu zachytila osoba na dětské chůvičce nevysvětlitelné světlo vznášející se nad dětskými postýlkami. Zdálo se, že světlo nemá žádný jasný vzorec pohybu a v jinak tmavé místnosti vrhá strašidelnou záři. Je zvláštní, že světlo bylo viditelné pouze prostřednictvím přenosu z dětské chůvičky a při osobním pohledu zůstalo nezachytitelné. Ještě záhadnější bylo, že světlo ustupovalo i tehdy, když se ho rodiče pokoušeli pozorovat vlastníma očima. Zmateně odešli z místnosti a stejně záhadně se světlo znovu objevilo, když znovu zkontrolovali dětskou chůvičku. Situace je o to děsivější, že chůvička byla připojena ke dvěma samostatným kamerám v různých místnostech. Záhadné světlo se projevilo výhradně v místnosti, kde děti spaly. Vznášelo se nad nimi a kývalo se sem a tam. Aby byla situace ještě děsivější, dotyčný se svěřil, že jeho milovaná matka zemřela teprve před 22 dny. Před smrtí otec požádal, aby dohlížela na všech jejich 13 vnoučat a 20 pravnoučat. Mohla by to být ona? Co si myslíte vy? Číslo 7. Marica je 32letá matka, která zažila děsivý zážitek, když spatřila přízračnou tvář dítěte, která na ní zírala přes dětskou chůvičku. Krátce předtím uložila svého 18měsíčního syna do postele. Počátku to považovala za klam svých očí a snažila se znepokojivý obraz ignorovat. Jak však její nepohodlí rostlo, nemohla už spát a strašidelný výjev ji stále více znepokojoval. Odhodlaná rozluštit záhadu se Marika vyzbrojila baterkou, tiše vstoupila do synova pokoje a pečlivě si prohlédla jeho okolí. Osahávala jeho postýlku a doufala, že najde vysvětlení pro strašidelný jev. Její pátrání však nepřineslo žádné odpovědi a zanechalo ji ve zmatku a napětí. Mohl být k jejímu synovi připoután duch? Teprve druhý den ráno mohla případně odhalit paranormální událost. Po odhrnutí závěsů a prohlídce synovy matrace objevila pod postelí nálepku s dětským obličejem. Uvědomila si, že si samolepky nikdy nevšimla, protože vždy používala chránič matrace, který její manžel zapomněl předešlou noc nasadit. Mohlo by to záhadu vyřešit, nebo je ve hře něco zdověstnějšího? Číslo 6. Tento další děsivý incident otřásl obyvatele města Billings v Montáně poté, co na dětské chůvičce zachytil vetřelce nebo ducha. Incident zanechal majitele domů i místní úřady bezradné a hledali odpovědi. Na znepokojivém snímku je vidět postava, která zdánlivě splývá s tapetou a má strašidelné, intenzivně zářící oči. Jedná se o nadpřirozeného ducha nebo jen o lidského vetřelce. Když majitelé domů objevili znepokojivý obraz na dětské chůvičce, okamžitě kontaktovali policii. Po vyšetřování však strážci zákona nenašli žádné známky vloupání do domu.
Díky tomu byla fotografie skutečně znepokojivá, protože postava vypadala průsvitně a měla děsivě zářící oči. Někteří spekulovali, že pokud by postava skutečně byla duchem, jednalo by se o jednu z nejpřesvědčivějších a nejlépe zachycených paranormálních fotografií, jaké kdy byly k vidění. Událost také zneklidnila majitele domů a místní komunitu. Šířily se fámy a teorie od příběhů o neklidných duchách až po potenciální vetřelce s nadpřirozenými schopnostmi. Co myslíte, že zde zachytili na kameru? Napište mi do komentářů. Číslo 5. Podle příběhu matka právě uložila své dítě do postele a tiše se snažila opustit pokoj. Možná se ale ptáte, proč leží na podlaze? Na to bohužel neznáme odpověď a je to skutečně podivné chování, skoro jako by ženu posedlo něco nadpřirozeného. Je možné, že je ve hře nějaký démon? Při analýze situace vidíme v místnosti postýlku s dítětem, vycpaný stan a otevřené dveře. To vše zachycené bezpečnostní kamerou zaměřenou na místnost. Proč se však zdá, že se po podlaze po zádech plazí strašidelná žena se svítícíma očima, zůstává nejasné, ale je to nepopiratelně děsivé. Číslo 4. Máme tu další video, ve kterém dětská chůvička zachycuje děsivé zvuky. Osoba na videu se zmínila, že ze zařízení pravidelně slyší podivnou hudbu. Poslechněte si. I přes zkoušení různých frekvencí a řešení problémů děsivá hudba přetrvávala a často se shodovala s probuzením jejich dítěte. Rodiče také usilovně prohledávali pokoj svého dítěte, aby zjistili, že hračky schopné vydávat zvuk mají vyjmuté baterie. Bez logického vysvětlení se rodičům začala honit hlavou představivost a přemýšleli, zda jejich dítě není tajný zázračný klavírista, který schovává klavír pod postelí. Nebo pravděpodobnější úvaha, jejich dítěti hraje hudbu duch. Za neobvyklou hudbu by potenciálně mohlo být zodpovědné rušení z vnějších zdrojů, například ze sousedních elektronických zařízení nebo rádiových vln. Je možné, že dětská chůvička zachycovala signály z okolních zařízení a omylem přenášela zvuky přes své reproduktory. Další možností je technická závada samotné chůvičky. Závady nebo poruchy v obvodech zařízení mohou způsobit, že chůvička generuje náhodné zvuky nebo zachycuje signály z neočekávaných zdrojů. Zvláštní však je, že i kdyby byla chůvička omylem naladěna na frekvenci jiného zařízení, například rádia, hudba zřejmě vychází z pohyblivého zdroje. Číslo 3. Pareidolie je psychologický jev, který znamená, že v náhodných věcech vidíte známé vzory. Případné poruchy elektronických zařízení by mohly vysvětlit výskyt na dětské chůvičce. Přesto nelze popřít sílu něčího vnitřního pocitu, že je v domě přítomna další osoba. Toto video pochází od ženy jménem Jade, obyvatelky města Barangaroo v Austrálii. Trápila se poté, co se prostřednictvím své dětské chůvičky setkala s duchem. Nutí vás přemýšlet, zda se jedná o ducha nebo něco jiného. Když Jade sledovala, jak její dcera Ruby klidně spí, na obrazovce se náhle objevila stínová postava. Udivená Jade později potvrdila, že dveře byly zavřené a v místnosti se nikdo jiný nenacházel. Na tomto setkání byla obzvláště fascinující zjevná klidnost duchovní přítomnosti. Zdálo se, že postava vyzařuje uklidňující auru, zatímco se dívá na spící dítě. Jade však vyjádřila ujištění, že duchovní bytost skutečně bdí nad jejím dítětem. Dokonce si všimla, že se zdálo, jako by postava dítě jemně hladila po hlavičce. Podle Jadeny interpretace by tato laskavá přítomnost mohla být zesnulým členem rodiny, pravděpodobně babičkou nebo prababičkou, která převzala roli pečovatele. Číslo 2. Děti obvykle spí ve svých postýlkách, ale v tomto případě se zdá, že dítě je posedlé a leze na vrchol postýlky. Toto batole jménem Connor bylo zachyceno na kameru, když chůva nebyla v místnosti. Dítě vylezlo na zábradlí postýlky, mělo svítící oči a podle chůvy uprostřed noci křičelo. Connorovi rodiče byli také v šoku a netušili, co se stalo, že jejich syn vypadá tak posedle. Connorovi se podařilo balancovat na boku postýlky úctyhodných 22 sekund, než spadl dozadu na matraci. Mnoho lidí v komentářích tato děsivá scéna vyděsila, zatímco jiní odmítli jako projev posedlosti. Pláč, který byl na videu slyšet, jen umocnil mrazivou atmosféru. Někteří lidé se domnívali, že Connora drží na místě dobrotivý duch. Vypadalo to, jako by se natahoval, aby ho objala neviditelná přítomnost. Co myslíte, že Connor viděl? Číslo 1. Pokud by měly společnosti vyrábějící dětské chůvičky dělat reklamu svým kamerám, toto plně posedlé dítě by byla poslední fotografie, kterou by použili. Nebyl to však jediný případ, kdy bylo posedlé dítě zachyceno na kameru.
Na této fotografii vidíme dítě stojící před svou postýlkou a matka se zmínila, že se její dítě tiše zpívá strašidelným tónem. Ale může to být ještě děsivější. Na této fotografii vidíme dítě s démonickým výrazem, které podle většiny lidí v komentářích vypadá jako 100% posedlé. Všichni, včetně jeho matky, se shodli na tom, že vypadá jako posedlé. Někteří dokonce jeho matce radili, aby svého syna nechala znovu pokřtít. Máte chůvičku a zažili jste s ní někdy něco paranormálního? Pište nám do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.